vzácnou a exotickou návštěvu přivítali počátkem nového roku v Šardicích. Ve spolupráci s oblastní charitou Hodonínce jim společně podařilo slavnostně zahájit tříkrálovou sbírku, a to hned příchodem tří králů a živých velbloudů. V Šardicích byla slavnostně zahájena tříkrálová sbírka, a protože je u nás charitní pečovatelská služba, domovínka takzvaná, která spadá pod charitu Hodonín, tak v letošním roce se nám dostalo opravdu velké pocty, že bude slavnostně zahájena příchodem tří králů s živými velbloudy, jak vidíte za mnou. Je to skutečně poprvé a je to pro nás velká čest. Moc děkuji panu Salajkovi, řediteli charity Hodonín, za zprostředkování tohoto opravdu neskutečného zážitku. Tříkrálový průvod vedl od místní pekárny před obecní úřad, kde se vzácné společenství zastavilo a bylo přivítáno a pohoštěno tak, jak se sluší a patří. Nechybělo ani společné focení, které tento vzácný okamžik zachytilo. Teď bych chtěl požádat paní starostku, aby povolila průjezd těchto mudrců vaší obcí a pak následně taky povolila tříkrálové koledování koledníkům. Děkuji. Vážení vzácní hosté, vážení tříkrálové, povolují průjezd naší obcí. Je to pro nás velkou ctí, že jste nás navštívili vlastně poprvé v historii naší obce. Tříkrálová koleda, to byla vždycky příležitost vykoledovat si něco sladkého. Chodili koledovat na Tři krále všechny děti. Měli skupinky, měli své rajony. V některých obcích koledovali ministranti a tím si vydělali vlastně peníze na celoroční službu. Nicméně Česká katolická charita navázala na tento zvyk, který probíhal v Německu a v Rakousku, a vzala tuto koledu pod svou patronaci, a tak se vlastně vytvořila tradice tříkrálového koledování pod charitou. Je to zaměřená celá ta akce na samozřejmě na vybrání peněz, ale další atribut tady této sbírky je v tom, že se vlastně lidi potkávají, navštěvují, že se jí zúčastní velké množství lidí, že se zapojují, že se schází při trénování koledy, při přípravě kostýmu, a to je taky neméně důležité. Největší vzácností je to, že opravdu ti koledníci, pokud je jich dost, tak navštíví všechny domácnosti, a kolikrát je to první návštěva u nějakých osamělých lidí, to a tato návštěva jim hání někdy slzy do očí a někdy radostný úsměv, a i kdyby se nevybralo nic, tak proto toto stojí. Exotická zvířecí návštěva dorazila do Šardic z Tábora, kde jsou velbloudi chováni a kde při různých příležitostech vystupují. Oblastní charita Hodonín si spolupráci pochvaluje, neboť takto se průvodu a tím pádem také celé tříkrálové sbírce dostane větší pozornosti. Jsme rádi, že můžeme spolupracovat, protože jsme jezdili dříve na koních, i to bylo krásné, ale přesto ten průvod s těmi velbloudy je exotičtější a pro lidi přitažlivější. Chceme tak vlastně zpropagovat tu tříkrálovou sbírku a přiblížit ji dětem, a vidíte, že starým lidem, kteří třeba na tento den budou rádi vzpomínat, a třeba se někdo i zapojí do tříkrálové sbírky, nebo zase někdo, kdo třeba nepřispíval, tak třeba přispěje. Výnos tříkrálové sbírky také letos poputuje lidem v nouzi, přičemž většina vykoledovaných prostředků zůstává v regionu, kde byly vybrány, a již předem jsou stanoveny záměry, na které výnos poputuje. Koledování organizuje místní ta charitní pečovatelská služba domovínka Šardice, vedoucí paní Špérová Helenka, která organizuje koledníčky i místní farnosti, hlavně děti. A koledování začne vlastně, bude vyhlášeno rozhlasem a budou chodit po celých Šardicích.